Dobrý den, vážení diváci. Dnes se podíváme na zajímavý vrtulníček, který můžete ovládat ze svého telefonu prostřednictvím Bluetooth a příslušné aplikace. Jde o atraktivní přístroj, který nabízí dvojici protiběžných rotorů, včetně vyvažovací části a nakláněcího horního rotoru. Pro let dopředu a dozadu pracuje také zadní malá vrtulka. Ten vrtulník se nabíjí prostřednictvím Bluetooth, čili nevyužívá žádnou tužkovou baterii nebo podobně. Stačí jednoduše tady do tohoto konektoru zapojit malý přibalený kablík z USB. Po nabití vydrží létat asi 7 minut podle výrobce. V praxi můžu potvrdit 5 minut určitě. Navíc aplikace je tak šikovná, že vám prozradí stav baterie vrtulníku. No a hlavně klesající stav energie v akumulátoru vrtulníku zjistíte také, takže už odmítá letat vysoko a nějak rychle. Ten vrtulník obsahuje v balení také toto zařízení. Jde o jakýsi virtuální cíl, do kterého můžete střílet. Ano, slyšíte dobře, s tímto vrtulníčkem nemusíte létat jen tak nazdař Bůh, ale díky tomu, že tady vepředu obsahuje asi nějaký druh diody, tak jím můžete střílet do tohoto cíle. Tento prvek si můžete nainstalovat třeba někam na zeď, ideálně na zeď, protože vrtulník samozřejmě létá v horizontální poloze. Stačí tam doplnit 3 mikrotužkové baterky a zapnout. Tak, jak je vidět, svítí tady pětice modrých diod. Vždy po každém zásahu do této části jakoby ubyde jeden tento život, čili jedna dioda zhasne. Jakmile zhasnete všech pět diod, tak vám to zahraje takovou melodii, to znamená, máte úkol splněn. Střílí se prostřednictvím aplikace v mobilu, kterou mobil stačí naklonit dopředu a vrtulník jakoby střílí, to znamená, jakmile se přiblížíte někde takto na dálku, tak můžete střílet. Tak, před zahájením letu je potřeba vrtulníček samozřejmě zapnout, takže tady dole funguje takový připínač. Tady nevím, jestli bude dobře vidět, ale rozsvítila se nám tady červená kontrolka. A zároveň ještě se rozsvítí modré světlo tady v útrobách, které indikuje spojení s telefonem. Tak, aplikaci mám nainstalovanou ve své Lumii. Můžu si vybrat dokonce barvu přilby svého pilota virtuálního, vezmeme třeba modrou. No a nyní už tady vidíte ovládací prvky, pomocí kterých můžu vrtulník řídit. Je tady indikátor výkonu nebo rychlosti otočení rotorů. Při naklonění dozadu vydává telefon zvuk nějakého hučícího motoru a je to proto, protože jsou aktivovány štíty, protože ten virtuální cíl, který jsem vám ukazoval před chvilkou, tak může po vašem vrtulníku jakoby i střílet. Takže vy se můžete bránit a když budete telefon naklánět dopředu, tak právě budete střílet tady z té přední části, jak samozřejmě slyšet. Tak, v aplikaci v telefonu ukazují tady ten ukazatel právě výdrž baterie, což je dobrý vědět, aby když létáte třeba venku nebo jinde, tak nebudete překvapeni tím, že vlastně najednou vrtulník odmítá létat, zkrátka mu dochází šťáva. Tak je tady samozřejmě i tlačítko nouzového zastavení, což je tady toto, tím pádem vrtulník okamžitě ztratí výkon a padá k zemi. Ta regulace rotoru je dost plynulá, reaguje rychle, můžu točit pouze pomaličku, čili vrtulník se nám ani nevznese, no ale stačí roztočit naplno a vrtulník už chce létat. Tak, pro aktivaci toho zadního rotoru stačí tady v aplikaci zvolit let dopředu nebo dozadu. Takto a takto. Samozřejmě, když se létá do strany, můžete létat doleva a doprava, postupně se vypínají a zapínají rotory, zkrátka, jak je potřeba pro správný let.
Vrtulníkem není potřeba létat nějak vysoko, můžete létat i v nízkých výškách a je to docela zábava. Takže teď bych vám rád ukázal, jak se ten vrtulník dá ovládat, takže snad se mi to povede.